Bezplatné odborné vyšetření pigmentových znamének mohli lidé absolvovat v 8. městské části v rámci Dne zdraví, zaměřeného tentokrát právě na mateřská znaménka. Samotné vyšetření ve dvou improvizovaných ordinacích v obchodním centru Krakov provedl tým specialistů z dermatovenerologické kliniky Fakultní nemocnice Královské Vinohrady, se kterou Praha 8 spolupracuje. Nejenže máme osvětlení a osvětlenou lupu, ale máme speciální sklíčko, které nám umožňuje vidět do hloubky a vyhodnotit strukturu toho pigmentu. Akce Den zdraví se konala pod záštitou městské části Praha 8 a magistrátu hlavního města. Téma melanom, tedy vyšetření znamének a jiných útvarů, opakuje Praha 8 již po čtvrté. Mezi zájemci o preventivní vyšetření mateřského znaménka byly muži, ženy, ale nechyběly také děti. Ve stanech bylo jako obvykle, kromě prohlídky znamének pomocí dermatoskopu, zajištěno také poradenství. Zná se mi to nesmírně smysluplný, protože je to hrozba tohohle času. Lidi vlastně to zanedbávají, když je to takhle zdarma vyšetření, tak určitě souhlasím s tím. Je to akce víc než potřebná, protože lidi se většinou sami neuhlídají. Letos jsme měli už 12. ročník stanu proti melanomu a vyšetřili jsme přes 4000 lidí a zjistili jsme více než 40 maligních melanomů a samozřejmě ještě další zhoubné nádory. V případě, že se nějaký nádorový útvar na těle objeví, jeho včasné odhalení a léčba může člověku ve většině případů zachránit život. Lenka Castillo, Televize Praha.